Ahoj, welcome to Lazy English. Dnešní video je o 3 důvodech, proč se nebát mluvit anglicky. Moje jméno je Lenka Neubauerová, jsem překladatelka, lektorka a nadšenec do cizích jazyků. Učím lidi, jak jednoduché je naučit se cizí jazyk tak, aby se domluvili. Takže co jsou ty 3 důvody? První důvod je, nebo důvod, proč se většina lidí bojí mluvit, je, že si ten druhý, ten cizinec nebo ten, kdo s vámi mluví, bude myslet, že jste hloupí, když uděláte chybu. Ale není to pravda, nikdo si to nebude myslet. Naopak, ten cizinec, s kterým budete mluvit, tak bude šťastný za to, že aspoň některá slovíčka znáte, že aspoň má ponětí trošičku, co mu říkáte, a bude se vám snažit pomoct. Toto je moje zkušenost, že vždycky ten cizinec to ohromně ocení, že se s ním vůbec jste ochotní bavit nebo zkoušet aspoň nějakou konverzaci. Druhý důvod je, že mluvit se naučíte jedině mluvením a budete se zlepšovat postupně. Jak budete mluvit, budete se zlepšovat. I když třeba pomalu, tak to tak bude. Takže je potřeba mluvit, abyste vůbec mohli umět mluvit. Jinak než mluvením se mluvit nenaučíte. A třetí důvod je, že jak se budete zlepšovat, tak se vám zvýší sebevědomí. A to má potom vliv na to, že se budete méně bát, budete to zkoušet a bude to čím dál lepší. Takže tohleto jsou 3 důvody, proč podle mého názoru se nebát mluvit anglicky, jít do toho naplno, využít každou příležitost, která se vám naskytne a bude to jenom lepší. Takže ať vám to učení dobře jde a mějte se hezky.